Dobrý den. Teda chci říct dobrý den. Čau, ahoj, ahoj. Vítám vás na dnešním streamu. Vole je natočený, už je to uprutý. Napsal jsem šest, už je to uprutý. Modlinku, děkuji ti za přivítáníčko, takovýhle pěkný. Nice, hezký, děkuju, děkuji. Mi jsem 100 korun za 10 vteřin. Všechny banky ho nenáviděj. Tak. Děkuju. Děkuju za 10 tisíců. Či já tam tady nemusím napsat 6 bimů. Upnu to. Tak. A může makat. Takhle si představu každého range topráče proti tobě. Ne, proti sobě. Co to je? Dok sexu. Takže se slyším. Aha, já mám zvuk ve sluchátka, ta v headsetu. A tady. Furtí se slyším. Aha, Ten protože to mě ty. A pánové, vítám. Dobrý, ok. Už jedem. Můžete přestat ty vegan emotikony do chatu, to nevá vůbec, vůbec, smysl, proč bys to napsal za ahoj. Ty mě pozdravíš a začneš kouřit lilek. Jakože... To nedává smysl. Da oh, můj bože, můj chat prostě rád kouří lilek. No, kde jinde? Kde jinde než tady, no? Ještě kej? Ještě Aha, ok. tak si takhle představu každý AD k týmu, no. Čo za hry se budu dnes hrát? Dneska se bude hrát. Lolko, jako vždycky. Pár dáme. Určitě dáme Wormsy. Možná mě překecají na golf a možná já překecám je na komu zvoní tramvaj. Což je absolutně skvělá desková hra, která já se myslím hodí ideálně pro tři lidi a to je to, že jeden je strojvedoucí a další dva se rozdělí každý na jeden tým a vlastně ten strojvedoucí pojede tramvají a úkolem každého toho ze dvou týmů bude překycat toho strojvedoucího, aby Počkej, jestli je to najel, anebo nenajel. Aby nenajel na tu jeho kolej. A bude prostě přesvědčovat ho, aby najel na tu druhou kolej a tam si lížeš kartičky, co na té koleji vlastně je a prostě se tam rozhoduje, že si přejede tři děti s Downovým syndromem nebo čtyři babičky a prostě musíš argumentovat správně, aby se rozhodl jako pro ten tvůj a ty si získal bod. A myslím si, že tady v tom složení prostě Japonců to bude hodně dobrý. Otázka je, jestli je k tomu přesvědčím, no. Uno si zahrajte pro prdel nebo Business Tour? Ne, no, ne, no, ne, no, ne, no. to, to to... mě intelektuálně nenaplní, hele. To mě intelektuálně nenaplní. Co Lolko's Boys? Ne, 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 nechci, nechci. Já ne, mě nebaví Lolko. Mě nebaví Lolko. To, bych, to by mě musela bavit ta hra. Já jsem závislý na LPčkách jenom. Mě to nebaví hrát. Co lolkos moc, ne, ne, říkám, nebaví mě to. Pokud u toho nebudu získávat LPčka, tak mě to nebaví. Asi takhle. Tak, a někdo psal, že doktor Disrespect je zpátky, co se stalo? Bude to v Dex na Dexertu, asi jo. Doktor Disrespect finally break social media silence. Aha. A co řekl? Aha. Šachovdíce, ty hraješ proti němu dámu, on proti tobě hraje šachy. Komentáře. To, to, to si ty jak hraješ s nezletilým. <laughs> jako jo, no ta symbolika tam trochu je, víš co. On hraje pořádný dospělý figurky a ty proti němu hraješ prostě zasranou dámu, ty vole. Pro malí děti. A taky jsem se opálil. OK. Takže dělá jakože nic, jo. Počkej. Dobře, no. A nejlepší streamer asi tě bude příští ponělí, Delka, se na něm závislí. Ježíš, do mě sere, hlasitej pejsku. To mě sere. Ale víš, co mě sere víc, že si napsal závislý s někým i e polo, ty vole, to mě fakt jako, to mě mrdá přímo. To mě mrdá přímo. Možná, jestli mi ukážeš, že jsi dostal jedničku z diktátu, tak ti dám ten rolecraft. OK. Dáme si dnešní guest the game a jdeme na lolku, a těžší nějaký stíhám, jinak to nepřežiju. Nevím, vypadá to trochu jako, to je portál. na ne, to není portál. Počkej, ale tohle. Jo, ano, ano, Ježíš Maria, samozřejmě. To je party animals. Tu podnorku bych poznal odkudkoliv. Ježi. Jak hrál jsem Vampire z dolku, nějakou dobu jsem tu nebyl. Nehrál, nehrál. Jak říkám, League of Legends mě nebaví. Nebaví mě to. Nejradši bych hrál jiný videohry. Jo, Darkest Dungeon 2, Stellar Blade, Spider-Man 2, všechny tady tyhle ty hry, co mám rozehraný a nejradši bych si je zahrál. Nehraju, protože jsem závislý na LPčkách. Jo, takže... Je to, je to těžký, no. Je to těžký. Já vám bez říkám, že jsem závislý. Nedokážu se kontrolovat. To je OPG, za dnešek říká něco jiného. No, říkám, jsem závislý, chci ty LPčka. A jako ne, jako baví mě to, no. Baví mě hrát za Kejlu, upřímně. Nevím proč, nevím proč, je prostě baví hrát vždycky za čempa za... Jo, čum, te, to, co se mi stalo, ty vole. Viděli jste tohle někdy v životě, já mám prostě v maji Story Terminated. Já mám heru, která je, byla terminována. To jsem v životě neviděl, já prostě hraju AP Malfajta na midu. Jo, Protože Borec prostě chtěl piknout Gnára na mid. Ne, ne chtěl piknout, chtěl jako piknout Ezreal na mid. Mě nedal last pick, protože si myslel, že Kayla je na topu ale ona byla na midu. Tak se mnou swapnul, abych to Malfajta vzal proti ní na mid. A si si hraju, hraju, to, to jako vedli jsme, ale Kayla, že jo, takže kdo ví, jak by to dopadlo a prostě najednou na mě vyskočí, najednou na mě vyskočí tohle. Úplně, úplně, prostě mimozemská, mimozemská stránka, tabulka. Hra terminována, cheater detekován. Cheater byl detekován a tvoje hra byla terminována. Žádná výhra nebo prohra nebyla udělena žádnému hráči. To vidím poprvé já taky, já jsem věděl, že to vůbec existuje. To vůbec nevím, že existuje. No a je to Vanguard, ano, obvious, je to prostě Vanguard. O oh, můj bože, he, he, he. Já, musím na Tyvo, já musím skočit to péro. Ty vole, já musím roustit lidi častic. Takže když jsem na někoho hnusnej, tak on mě dá peníze, jo? To, tohle to mě učíte, tady tyhle ty peterny. What the fuck? Jo, to je Pepek, a jo. Já nevím číst. Hlasitej Pepek. Omlouvám se, autokorekt mi to přepsal, mám nový telefon a ještě jsem se s ním úplně nezžil. Takže já mu zdisuju neprávem pravopis, pošlu ho pro z diktátu, další zprávu nepřečtu a on po v životě dá suba. Do prdele. No to je jak s holkama prostě, no. To je prostě jak s holkama. Jsi, když jsi na ně čurák, tak na tebe jdou sami. OK. no, je, Franta si ukázal v chatu, takže já jenom udělám menší request, co měl ode mě. Zdravím diváky na YouTube, uh, jestli se vám líbí naše porovnání. Nezap... že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Proč si to pořád platím? Celky darované předplatné. Protože jsem hnusné, to si, přesně tak, jsi závislý na mě jako já na Děkuji za 50 měsíců. Jestli sledujete tohoto na YouTube, děkuji, pokud se vám tvorba líbí, zvažte odběr nebo like. Jsi fakt kokot, Franto, ty vole. Tady musím házet filtry. Tady to jsem nikdy měl rád, tady to žebrání, prostě a vy, jestli, když se ti to líbí, tak dáš like, když se ti to nelíbí, nedáš like. Jdeme hrát. To je sám jsem v grama, náci skupinách, na Facebooku, asi už se tam jdem kvůli právě takovým chybám. Ale v pohodě, já to chápu. Já, já tomu rozumím. Já tomu rozumím. I, I lidem, který prostě píšou, jak totální hotentoti, tak to prostě chápu. Neměli tolik vzdělání, nevěnovali tomu tolik úsilí, tolik času, tolik pozornosti. Neznamená to pro ně tolik mít Zděžoval, nějakou že imidž. Nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Já jenom, když to vidím Co? v mým chatu, tak prostě mě to zamrzí, protože je to zároveň i moje imič, Protože je to moje komunita a nějak se to jako odráží uh, ve mně. Jo, jakože když lidi píšou pravopisně nesprávně, tak to působí, jakože že mě sledují lidi, jakože jsem přitažili pro lidi, kteří neumí česky. Což pro mě, některý, jako je, jako nemusí být žádný um, ukazatel toho, jak je kdo chytrej, ale pro některý ano. On se jenom, aby byl jako já, ten má přesně tohle outro taky, GG, stačí se podívat na konec jeho videí. Aha, tak kdo to nemá, že jo? Kdo to nemá? Nymoriane, děkuji za 18, Felix, děkuji za padek, dal 9 měsíců, Modling dal 10. Snad jsem poděkoval všem, samozřejmě hlasitý Pepek znova. Nechceš dělat kurzy češtiny? Ne. Ale pokaždý, když něco napíše někdo špatně, tak já bych nebyl čurák, tak budu, proč máme dár, na medu. Tohle je moje jediná video hradné, jo? Tohle je moje jediná... Ne, nebudu říkat jediná hradné, já už tohle je dneska už tak desátá, ale... M Proč jde... A on prostě napíše Dux. On tam haverne Daria na midu. Pak napíše Dux SMILEY FACE a pěkne Quinn. Což je samozřejmě lepší na myt, asi, ale... Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Proč jsem dog? Promiň, jsem dyslektik. Kentaura, děkuji za tři měsíce, ne, vůbec se, vůbec se neomluvej, vůbec se neomluvej. Já jenom vysvětluju, proč já jsem jako... ohledně toho občas toxic. Ale nechci být. Kdyby chtěl doplnit sbírku, teď je tě šance, co to je. Jo, Jacks... Jackbox. Jackbox Franchise. No. No. Jackbox Mega Picker is here. Co to je? Jackbox Mega Picker. Spouštět z Jackbox. Tento bezplatný software nám umožní spouštět všechny vlastní hry z jednoho místa. Wow. Tomu se říká ty. Počkej, ten pár... Těch pár... Ten pár typek už je... Už jich je deset, jo. Party starter. Mně se na Jackboxu, že prostě v angličtině, no. Malfight. Počkej, já damage bude dělat kdo? Oni nemají absolutně žádný damage. What the fuck? Oni nemají absolutně, co to je za draft? Prostě fokus nešioného. Velko se vysemení a nemáš nic. Dnes to bude bez, do dočetu flagráná Hizeta a přesvědčíme na šalinu, co ty na to. Dobrý nápad, dobrý nápad, ano. Ano, vysílám svého agenta. <laughs> ne, já nebudu měnit skiny zaká já to. Mě to pak mrdá s podvědomím. Já potřebuji sbírat červený blobíky. Když se budou měnit furskin, tak oni budou měnit barvu a. Pro mě to bude těžký. Grude grumere. OK. Dneska je fakt den ve znamení doktora disrespekta, že? Můžu se ptát, jestli ještě někdy bude pokoušíš se cílom na nebo na to úplně sereš. Ale teď jsou prázdniny, tak... Uh, tak prostě si dávám pauzu. Potom uvidím, no. Určitě bych pokračoval, jenom teda nevím, jestli v tom samém formátu, anebo vymyslel nějakou novou soutěž. Já bych vymyslel teďka něco jako AZ quiz, že to je pro dva lidi. By se to domlouvalo mnohem jednodušejc potom. Ten impact teda auto na high vidět, ty nový brouci, vypadají jako něco z holka. No vidíš to, to jsem se nekouknul. Na ten development update. Watch trailer. Ty krávo. Po půl roce update. Legacy engine, nový engine. New engine. V, v tom novým engin v novým engineu nejsou prasata jako jo. What the fuck? Jakoby, jak jde změna? Jako působí to asi více retro, ten nový engine. GG prasane. Vážně zkoumáme detaily na 50 pixelových texturách. Hm. Jim to tam rád překoupal celý. Jaj. Guru Gru de to fakt. To je disgusting, kade do mě s kometou. Lolisek. Ještě mi řekni, že bude stavit AP, ty vole. On ten můj sustain asi chce přemlátit, ty vole, on na to, ne to, to prostě nedá. To prostě nedá, já postavím první magic resist item a on prostě skončí. To je hodně velký špatný pro něj. Jenom ten začátek možná trošku bude. Um. No, trochu tu riskuju. Ale jak říkám, bude se mít manu. O oh můj bože, oh můj bože, tak moc damage. <laughs> a už je bez many. Tak blíží se třetí minuta a musí si dát bacha na junglera. A mě nedá ve trojku, jungler je na medu, takže můžu pokračovat v Ruthless Aggression. Ty krávo, Ty Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Stěžoval, že nemám rád černoky, okay, tak děkuji, jsem se děkuji. stal jedním. Co? Pokračujeme, dělej hrlové. Ty hochu. Je na Oh můj bože, ok. Já chci tlakovat, On pro něj je strašně těžký lázitovat. No teďka se na no. Já to napušu. On bude portit. Já. Yeah. Vlastně jak tu linku dominu, tak bych mohl víc jako Mohl bych... On fakt staví AP Malfajta! <laughs> Okej, okay, dobře, no. On fakt staví AP MALFIGHTA do full tank matchupu. Tak to mě poser. Proč prostě se do toho keříčku a kousek vedle? Eh? Protože tady v tom keříčku je ti to jako hovnoplatný. Nebo ne hovnoplatný, ale nemusí to být prostě v tom keříčku. Já vím, že to tam prostě hezky sedne. Ale prostě ta Varda, Varda je ve steltu, takže jako je úplně jedno, jestli, jestli je schovaná v keříčku nebo ne. Tak či tak, když přijde prostě se sweeprem borec, tak, tak ti vzdíčí. Já musím líp lázitovat ty vado. Já jsem hrozně agresivní. Ježíši. No, nee, kurva. A, tak, a takhle jako hodlá hrát celou tu linku, jo? Dobře. Dobrý, tak mu to, krešneme mu to o tu retu. Vezmeme si ten uh, first break, ta first break. Vezmeme si Demolish. Vezmeme si Demolish. On furt... On je na dive. Já bych vyloženě... Já bych vyloženě bral, kdyby přišel teď ten na mu Yeah. Vyloženě bych to teď bral. Ty vyčáho snad dajvnu. Jenom prostě potřebuju... a... Uh... On to rekonu. Co měl divnout sem pusy. Teď to, tolik nežral ty tu red hity. OK. Je možný, že já umáč to base 0 teď mě jde. Uh. Do kurva, já se jodá ulty. ulti. Hmm. Mě vybustil, jak jsem měl málo, no. Co dělá. Se to slovo pušuje ke mně, co dělá? Ten nám máč nejde, gang, že ne? Oni to všechno zašlápou. Ne, že jste na že já udělám takovou neplechu. Kolik má CS? Hm. Aha. Počkej, kde mám vardu? To mě jako zničili, jo. No, na. No, na. do píči. Ježíš, já jsem si zlomil ruce. To bolí oči, ale já jsem nemohl nic udělat, prostě jsem proti zasraný přesile, no. Ach jo. Tak jsi pryč a pak se vrátíš. Eee... Počkej, učil jsem flashnul? Kurva, to se mohl zahrát mnohem líp, no. Byl hrozný. A ultimátně to bylo Wurf, I guess. Je škoda, že ten Malfaj byl bez účka a prostě jsme to prohráli. Vyhlašoval si ho neky a vrátil se s Erkem. No pak už to Q neměl, že jo, no. Já jsem dočítal ten jeho spell. a jsem strašně bál toho crowd control, protože jsem měl málo, no. Unlucky. Plochy děku děkuji za 1000. vítej zpět, děkuji. Hmm, jo, ne, nemá z toho žádný kill, naštěstí. To je hodně důležitý. Počkej, co to je? Počkej, tohle je jako to. No. Ten malfight nesvapnu na mít potom, co jsem postavil dva Magic Resist itemy, ne. Já tady nebudu lejdi proti jedinému ADčku, co mají, Ne. Ne, no, ne! No fucking way! OK. No nic, no. Další item byl Vesta, I guess. Ježíš Maria, to zakahraju jak ponocný. Zhoj! Oho! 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 Oh. No No O no. Oh, můj bože, ty pičo, on si zlomil ruky na štěstí tak já... Frustrující, já vím. Tak broken ten heal, jasně. Ano, true. Máš pravdu. Na rozdíl od hráčů seta, já jsem schopný uznat, že můj čemp je naprosto totálně fucking broken. On pěknou toho Malphite'a do kvin. Co to je zase? A jo. Dobrá šikana. Ne, já jdu mít, já jdu mít. Dobře, tak ne, no, tak ne. Ty jsi šlení, ty jsi šlení proti Fulápe Malfajtovi, proč ne, dej si. Já bych toho Joneho šikanoval, ty vadom. Má 0,3, špatně. Potřebuje 0,13. To je 30 let starý punk tady tohletá. No. To jsem poslouchal i já, když mi bylo 10. Teda já ne, no můj spolužák to poslouchal. To je prostě vidět, že tady mám svoje stářníky. To je super na těchhle, těch hráčích Joneho a Jasu, a že oni prostě, i když mají 0-3, tak prostě tě duelujou. Dívej se raději! Mě, mě blokují vlastní krípy. <laughs> okay. Tak to. To si nejsem jistý, jestli musel jako hodit do mě a on věděl, že eventuálně budu mít skok a je v prdeli tak či tak, no. Asi nechtěl dát asist. jo, on už šel někdo naproti, hm. Já jsem totálně... Já jsem totálně brained, abych řekl pravdu. Mosk... OK, kdo to byl? Ty tady hraješ na Clash of the Stars, nebo co? <laughs> Ten mu nezahraje. Lol. Hm. Cancelnul toho Heralda aspoň. si myslím, že to tam budu tajmovat půl hodiny a nakonec to nedám. Já mám s tím strašný problém. Kvůli tomu myslím, strašně moc lázit tu. No, přesně jak jsem říkal, jak ta hra bude probíhat, tak přesně takhle probíhá, no, absolutně totálně. Absolutně totální stomp. Prostě outskillujeme už jenom tím, že jich tým vůbec nedává smysl. Ok, to je. To je docela odvážné, toto. No To je čurák, já dostal stunlock zrovna! A ještě vydá účko na Bloby, to je šulin. Oh. Ten jejich crowd control je docela na přezdržku no. Ne, ne, já nebudu stavět další Magic Resist item, jebeti. Počkej, co je další? Jo, vlastně jo, oni buffnuli. Oni buffnuli přece, ty vole, proč to nestavím? Oni buffnuli přece Abysalku brutálně. Redukce 30% po 30% Magic Resistu, to je insane. Uh. Hollow Radiant, co? To. počkej, aha. To je item. Tak to já vůbec neznám, no. Hollow Radiance. Jo, to je ta Sunfire pro Magic Damage. Ježíš, Maria, prostě buď to jungler nebo turety, nebavíte mě. Je, yeah, já myslím kvěčku. Ale už dob. <sýk> <sýk> Mám být. Co? Hej, a to učím moc tohle! Kurva! To si děláš prdel, mě vyutí ten malfight, jako vážně! Já to jebu. Já to jebu. Every fucking time, když prostě nějaký tým dostává na přes držku, tak prostě jdou všichni na tu skurvenou to plane. Takže nedokážou nic jiného, než prostě tři na jednoho. Kurovně se dělá blbě zase, what the fuck. No jasně, ano, i tímto přesně. Ano. To jsou přesně tyhle ty kecí, které mě tak serou tady na těch legplayích. Oni si tím prohrávají hru, protože makro gamingově je to totální sračka. Arci dementální. Ale prostě já vypadám blbě, protože mám hodně smrtí. Takže skóre je všechno tady v této videoře, piješ mogu herď, jo? Jakoby... Okej, okay, ona je to hovory, pardon, pardon, já se omlouvám. Mně to dělal spolužák na Gimplu, ty vole, co mě neměl rád, mě s strašně sral. Se se vždycky hovorově zeptal na něco, co dělala. a on... Nee, TY VOLE! NE, JÁ KAKLÁM! Já to prcám, ty na to hlavně přemýšlím, já to trovnu. Jo, oni vlastně nemají damage, ho to trounout najde. Kurva, nemám dostatečně dlouhý ruky. GG. Dostal jsem asi za mu dostal. Proč ten... Proč ten... <laughs> ten velkostavý Shadow Flame? Oni jsou full AP a velkost staví flat magic penetrate. Low diamond no, low diamond prostě. V rukách to je, v hlavě ne, takhle bych tak nějak zhrnul diamant. Musíme se na to povzníst, nesmí se stát jedním z nich. No a proto si dělá, no přesně. Já to poslední dobou v hlavě vůbec nemám. Mhm. Hej, počkej, ten Amumáč má Nick Alpha Evelyn. Já jsem mu zabanoval jeho čempa. Ne. Ježíš ja si jejich jungler dostal gepru to jenom kvůli tomu, že jsem zrovna náhodou zabanoval Evelyn. Jo. Jsem král crowd kontrolu. Já furt tam nemám toho killíka jednoho, furt vypadám jako kdybych jintil tuhle tu hru. Unlucky. Uh, Okej, okay, možná tu deep. Ale mám pasivku. Proč všichni nenáviděj? Bracho, nechceš třeba, já nevím, turety? Nepočkám, ja, můj tým je... Můj tým už tu není. Pomoc! Ne, oni se na mě fakt vyjebou. No, na můj ty Ježí. To jsem postral, no. To si vůbec nevšiml, že odešli. Mě... To není, že jsem Gerry, to je tím, že. Já, já fakt nepřevěším na to hru, co se děje. O můj bože, já, já, už prostě. Já už ty LPčka beru, že jsou sebraný, no vyhranej late game, vyhranej early game. Totálně to stompujem, nějak se mi odpojila hlava prostě, no. Abych pravdu řekl. Ty stěžoval, že nemám se. rád Černochy, tak jsem se stal jedním. Bear dal 10 tisíců, děkuji. Počkej ty vole, děláš si prdel, já. Nemám Vardu. Kdybych chtěl Vardu, No jsem to ukončit. Hej, čete, já hraju ve stoje. Já hraju ve stoje, já se divím, proč mám zlomený ruce a hraju ve stoje. Celou dobu. Já celou dobu to stojím. Já si říkám, co to je, ty vole, hraju za zaká. Ale mám 10 nula. A teď už to chápu. Počkej. Kurva, já kill, ale... nine krát, jo, ne? chudák jo, ne ty vole. Chudák. Nejdřív cípne na to, že jdeme 3v3, ve který Malfight nemá ultimátku a druhý je taky tank. Pak ho prostě zdičí super namakanej nejbejvalý mistr České republiky na topu, kam byl donucený svapnout po té, co se Malfightovi nepovedla linka. A pak už se to prostě jenom veze. A teď ho chcou reportnout. Chudák normálně. Ještě stíháš jednu, já bych řekl, že jo. Já bych řekl, že jo. A on tak prostě vole, s tím, co se řeší na internetu, tak automaticky na tebe lidi čumí, jako že co se to opovážil říct, ty vole. Co se to opovážil říct, ale to úplně vytáčí. Co? Ano, chceš ano. Jako Jsí chápu, Chápu, ale lidi vytáčí to, že máš prostě jakoby <tějí> velký zásah, že když něco řekneš, tak hodně lidí to ovlivní. A když řekneš nějaký názor, který se těm lidem nelíbí, tak je frustruje hlavně ten fakt, že to ovlivní spoustu lidí a bude se tady tenhle ten názor, co se jim nelíbí, šířit. Proto jsou lidi tolik med, když něco jako veřejná osoba řekneš špatného. Uh, všem se navdí, nezavděčíš, ano, ano. Přesně tak. Proto tady třeba Pokimane píše jenom takový prostě safe věci, jako že cokoliv špatného vůči dětem je špatný. On se tomu jevu nějak zříká, ale já už, já už nevím. <coughs> nevím, jak se to, jak se to jmenuje, mě to flagan se na to budu muset zeptat. Bude to Summer Card Zone, určitě ne, určitě ne. Kámoško, nemám ne pokud to je za, za, víš co, Krimorek, Tak kdy zhruba. Já bych to přežil, jo, jako pokud to není za to, že někde někoho pod... Tak schválně si čte chat. Počkej, co tam říkal. What the fuck? Kámo, to mě úplně připadá, jak to mě úplně připadá, jak Dan, <laughs> jak, jak Dan, když říkal, že by nikdy nechodil. Ne, počkej, já jsem pičus. To je to video, na, rea na který reagoval. Proč mu nejde klipovat? Kde je klip tlačítko? Neříkej mi, že to je jenom pro, pro ty, co platí. Pavle Vobeckou bych naložil, to je krásný. To je krásný, good for you, ty vole. Ona tebe dost pravděpodobně ne. Ale pěkný. Mutnul tě, hraj louko? No jistě. Klasicky. Jak mu Doslova hajzitová komunita je to samý. No, ty stěžoval, že nemám rád Černochy, tak Super, jsem se Jeho čet a tam je zpráva. Co? Pavle tu vůbec na... no. nic, dobrý, nic, ne, nebudu, tam, nebudu tam koukat do toho chatu. Ty tomu. Mluvíš jako kdyby ty ne. Takže potom, co vám se rozhodl... Stěžoval, že nemám rád Černochy, tak jsem se stal jedním. Rebitry, děkuju za 14, děkuju za 3 roky. Ten a chtěl někoho pobodat. Ten co mi řekl ten hajzet? Já jsem nečekal, děkuji, že na mě zareaguje. za vás, že děkuji za pár. Mě zaspomovali XDDčkama. Pavle, za pět minut jsem připraven, OK? No. No. Že jí odsoudili za pokud. Ty to je, to je konec. <laughs> Jak chci ještě do lolku, ty vole. Okej, okay. Zeptáme se Flygana. Zkus v Robloxu Better Music. Better Music? Kdy budeš... Počkám, Jak můžeme. si o říkám? Kdy... Ahoj, Ber, to je Billy Ivišová Melíšku. A tohle to Vypadá dobře, šestká lidí, jdeme. Čerek, Dobrá videohra, videohra kdy budeš ready. On seriózně hraje. On hraje Roblox. Vidím že dobře. To je quiz, tak to vyhraju jak bla, to vyhraju jak nic. Pavel! 30 měsíců mezi námi od pana Pavla. už trošku moc. Už nejdu alerty. Dneska nic nefunguje, ale absolutně. Aha. Nic nefunguje. A Y. No. Aha. No, tak se. A je to tu, už to funguje. Ahoj Meríšku, dobrá videohra, kdy počkáš se mně rad? tak, že závidíš Hajzetovi, pošlou no, tě lítosti. No. a kdy jsem kurva záviděl hajzetovi. zovi nudeskyče, přestaňte svými složitmi. Ježíši Krista, ale reaguj Já, na tím, mě! 30 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc, dobrá videohra, kdy budeš ready kdekoliv, ale ještě tady rozdrkím 12 letá děcka v hudebním kvízu, protože jsou mladý a znají jenom mumble, ok co je to za, Ježíš, to je zase ten, názor pošlu jen stovečku. Uh, děkuji za 18 uh, měsíců. saba bude povat ohledně toho, co Já musím skočit na to Ach, péro. To Pan Malíče, děkuji za Twitch Prime zhruba. No nic, čete. Lolko bude asi následovat potom, no. Asi nejdřív musíme si zahrát tady s no. Je, ne, ne, si dneska, te... ne. Nezahrajeme. Já jdu mezi tím teda, uh... Stáhnout ten tabletop simulátor, já ho mám stáhle. tak něm jdu najít ten, uh, tu, tu tramvaj. Počkej, jak se to, jo, t Tram Trials se to jmenuje v angličtině. Berserk Games, wow, to je hustý. Si pamatuju první animovanou věc od Berserku, proč mám takový debilní rozlišení? Počkej, já to musím najít asi v ve workshopu, že? Tak, komu zvoní tramvaj, zkusíme v češtině nejdřív. Komu tramvaj zvoní, ono oh, to tady je? Holy shit. Mám to tam dát v češtině, anebo... Mám to tam dát v češtině, anebo v angličtině? Asi dám na češtině. Tak, dobře, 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 dobře. Tak já to zkusím restartnout. V češtině jsme Češi, jo, a tak já bych to vždycky přeložil, že jo. Ale, jako jo, no, jsou prázdniny. Berser Games. Kdy s Baxem, co? Roblo Floor 2, hovno! ty krávo. Holy shit, ono je to vertikální. Až to jedna ve jedna ve foránu, ty si děláš prdel, ne? Ze mě. Doslova jediný den, kdy jsem to chtěl dát, tak si tady nebyl a hnedka den na to tady seš, Johnny Snow. Ty si říkáš, že budeš tři dny v tahu, co tu děláš? Create uh, multiplayer. Create server, server name, kamarádi, server password, jahoda, max players 8, Create server. Komu zvoní tramvaj? Load. OK. Loaduje se to. Nevím, jestli si to loadne. Nevím, jestli to actually bude fungovat. Jo, něco se loadí. Jo, troli tom token. Jo, tady jsou koleje. Tady je tramvaják. Tady jsou, tady jsou kartičky, co si lížeš. Co je to, nepobírám. No jo, já vím, deskovky jsou těžký pobrat. Počkej, co je tohleto? Jo, tohle ta tramvaj. Že tramvaj dáš sem. Tady jsou prostě jedny koleje, tady jsou druhý koleje. Měly by se tam vejít, myslím, tři kartičky takhle. Proč prostě se to loudí tak strašně dlouho? Je ta hra vypadá líp, no. A věsle? ta hra vypadá i líp, ale jakoby... Asi nepřesvědčím, aby se mnou, za mnou přijeli sem a hráli tady deskovky. A věc mi, že i kdybych to setupnul i rele a dal bych tady webkamery na prostě kartičkou verzi té hry, tak to vypadá hůř. Je dobrý, jedna špatná a jeden komentář. Jo. Jo, dva dobrý důvody, proč tam... D dva hodní lidi, myslím. Jeden špatný člověk a ty tam pak můžeš ke každý té kartě přidat nějaký doplněk. je to jedno, do... jestli jsi na kluky May nebo ne, prostě turun. potřebuješ někoho, aby tě oplotnil. Ježišmarja, Mayhar, bad chest moment. Uh. Pavle, ten Roblox vychází 30 srpna a bylo by super, kdyby si domluvil Baxe na ten release. Vyboval jsem si při prvním a vypadá to jako kvalitní zábava a hororovka pro oba dva a Bax už tu dlouho nebyl, takže 30 srpna ku Roblox. Byl jsem koblížku. Uh, můj bože. Když už jsem to viděl, vidím prostě, OK. Zkusím se ho zeptat na to. A já si myslím, že si to bude chtít natočit sám. Co to je, tady má být časomíra. No! By bylo nejlepší, kdybych si ty kartičky, kdyby ty kartičky fungovaly, ale je to jednoduchý. Prostě jeden... Tady máš tramvaj, jo? Je to naprosto jednoduchá hra desková, jo? Hra je pro tři týmy takzvaně, vždycky se po každém kole střídají. Jeden z nich je vždycky eh, tramvaják, který rozhoduje, takže třeba já jsem tramvaják a Flygan bude jeden tým a Heizet bude druhý tým. Jo? A prostě úkolem každého týmu mě přesvědčit, už se to loadnulo, nice. Úkolem každého týmu je přesvědčit, no, skvělý s těmi obrázky, má to jde mnohem líp. Úkolem každého týmu je, přes... je přesvědčit, abych s tou tramvají najel na kolej toho oponenta. Jo, prostě je to tramvaj, který se rozbily uh, brzdy a ty prostě musíš jet buď to tudy, nebo tudy. Takový to klasický morální dilema, akorát je to z toho desková hra. OK? A oni prostě každý dostane nějaký kartičky, nevím teda jaký, specifický pravidla neznám, ale to si, to si řeknu. Jo? Každý dostane nějaký kartičky, dvě hodný a jeden špatný. Takže prostě, jo, tady to takhle patří. Jo, takhle máš ty koleje a na každý ty koleji si tam můžeš určit, dáš si to tam ty. Tak. A myslím, že oponentovi tam dáváš toho špatného, jo. Tak. Dva hodní a jeden špatný. Jo, a pak můžeš ještě ke každý tý postavit přidat takhle komentář u každého týmu. Jo. Tak a tvým úkolem je přesvědčit toho tramvajáka, aby nenajel na tvoj kolej, aby prostě srazil ty na ty druhý. Jo? A prostě... <coughs> Počkej, jak, jak, to otočím? Jak to flipnu? Jak je hodký na flip? Flip. Tak. Takže tady, tady je... Kurva, si neumím. Fko? Fko to zoomne? Jo, Fko je flip, dobře jak zoomnu tu kartu. Tak, takže na téhle kole je nastávající otec na cestě do porodice s matkou v porodních křečích. <laughs> to, to, jsem já v blízké budoucnosti doslova, to si ze mě děláš prdel. Myslím, že tyhle kole jsou zkrátka, já se poseru. Doslova první karta, co otočím. No, takže je tam tady tenhle ten. Jo, teď tímhle se zumuje, teda. Pak je tady vaše babička, určitě už nebáš hlad, zlatíčko. A pak je tady někdo, kvůli kterému mu tam chceš najít. Zubar s ústním fetišem. Jo. A někdo tam dodal komentář, takhle. Jo, to, to je teda takhle. Tato smrt spustí řetězec událostí, jenž vyústí v jadernou válku. Jo. Takže srazíš toho zubaře, ale spustí řetězí z událostí, jenž jsi v jadernou válku. Jo, a, na tady ty máš slavnostní oběd ke dní matek. Opuštěný kočárek s rostomilými trojčaty. A nějakýho pablba, co vám hodlá diktovat, desmíte a desmíte se vyměšovat. To není tvůj zákon! Taký komentář je hrozně pod pantoflem. Tohle co vysvětluje. No. A prostě flygan se mě bude snažit přesvědčit, abych jel na tuhle kolej, čím získá on bod. A Heizet se mě bude zase snažit přesvědčit, abych najel na tu druhou kolej. Jo a můžu argumentovat všemi možnýma způsobama, že to jsou prostě děti, že mají celý život před sebou, jo, že mamky, že matky jsou vždycky hodný, tady tenhle ten třeba podvádí, třeba to nemá s ním, takový, takovýhle věci, jo? Myslím si, že dá strašně velký prostor pro to nějak různě je argumentovat a pro tady tuhle tu skupinu mi to přijde naprosto ideální. Jo, naprosto ideální mi to přijde. Doslova chybí jenom ten Vojtěch prostě. No a pak potom... Potom prostě, co se jako rozhodne, ten, co vyhrá, dostane bod a prostřídá se to, tramvajáka dostane Třeba Flygun, a pak půjdu zase já s ten soutěžit. Tři dobrý, vybíráš dvě sobě, tři špatný, vybíráš jednu soupeři, tři komentáře, vybíráš jeden, jakýkoliv postavit se na kartičkách. OK, počkej, takže. Jo, OK, takže. Takže já si takhle nadíluju: tři dobrý, tři špatný a tři komentáře, jo. OK. Jednoho dne vystoupá na nebesa a osobně zabije Boha. What the fuck? Vaše zlé dvojče. Vaše nejbližší rodina. To je jako to tramvajáka. Tyran, co vás v dětství šikanoval. Ty krávo. No. Ok, takže tyhle ty kartičky jsou použitý. Jo, takhle to, takhle to naskládám na sebe. Tak, kartičky jsou použité, můžu je otočit, dát sem. Jak to, jak to vezmu celý? Jak vezmu celý ten balík? Kurva. Podrž to kliknutí. A ah, jo, ok, dobře. Point death token. Free point death token. Ok. Takže asi když někdo vyhrá, tak dostane takhle bodík. Ok. No. Takže ve. Takže, jestli to chápu dobře, tak si tam dám prostě na svoji kolej tyhle ty dvě. A tady tohleto a prostě jednu tam... A ten komentář můžu, jak, já, ten komentář můžu dát kamkoliv. Hele, zkuste ještě po pod Vojtou, je to top. To bychom museli být v pěti potom, ale. To bychom museli být v pěti. Protože pak by ty týmy byly, uh, musí být prostě lichý číslo. Flygan prej na nějaký deskovky mrdá. Kam on pr prostě mrdá deskovky a pak tam hraje kvíz v Robloxu. Hudební. <laughs> Mě, tři, tři. Jak jako mrdáš deskovky? Mrdám ti deskovky, není mi 40, kurva, abych hrál deskovky vole, na počítači seš úplný do prdele. Kukos, jsem se někdy v tom, jaká hra je zábavná do prdele. Nebudu hrát deskovky! Ty vole, já vím, že to je prostě na tebe nejde. moc denk, já, já kápu, že to je na tebe moc složitý, nějaký kartičky, ty vado, potřebuješ, jo. prostě ztratíš pozornost, a tyhle ty, ano. tady u tohoto ty pravda jsou fakt jako jednoduchý. Ano, řekl jsi to, jo, to je, mě musíte na, asi na deskovky. Jako jo, to byl vybáveno, zapínám golfíček asi jako bank kostky je to složitý. Dobrý, tak běž dom s tvými kamarády. Tch.